Proč ten skin jmenuje All Out, když má kozy schovaný? Hoši, vole. Se musíte probudit hlavně, jo? Bych vám radil. Se musíte probudit, tvá. Protože začíná období temnoty. Období timeoutů a zákazu reakcí na Čekyho. Ano, správně, milášku. Glum, glum. Nebudou žádné reakce na Čekyho. Ani Agraelus nebude reagovat na Čech Klauda. Nikdo, milášku. Nikdo dočista, nikdo. Jenom já sám si budu říkat, co já vlastně jsem zač a co by o mě měli myslet si ostatní streameři, milášku. Okej, okay, trénuju herecký výkon, jo? Nevím, přišlo to jako blesk z čistého nebe, mě políbila můza a tohle mi vložila do hlavy, tak jsem to vyjádřil. Jo? Taký to byl výkon, co? Kolik z 10 tomu dáváte? Má dobrý auto taky, ne? Mně přijde, že jí to přidává damage, to auto taky. Vy? Takový smut a lítá je rychlej, když mi přijde. Já jsem si Včko. Ono instantně prokne elektroky, si myslím. Dostane level 2 a ustřelí mi hřič, že? Mám to, jak jsem dobrý. Dobrej tredíček, co ty krávo? Nemá teďka pasivku, bráško. To musíme využít, milášku. Jo, schytala to ne. Šla do plnejch. Teď víš, že ty ten čar má 14 sekund kundám, vole. To mi ho vyndej. Podle mě nebyl špatný tady tu plně, tady tu. On má větší level, že mám trochu větší damage. Když trefím čarmem, tak je po ní. Kurca, dělám, ale. To musím pušnout tady to. Moc alkoholu, aha, rozumím no, ona zůstala, jebnutá. Tak je úplně jebnutá, já půjdu tohle kámo, jinak netrfím ani pěkně, říkám. Já můžu jít Ludenna a hry. Při strašně těžký trefit charm, ne? Vůbec nechápu, jak to lidi trefujou. A proč ona zůstala, je úplně vypatlaná, nebo co? Co má v té hlavě? Spíš tušení vůbec, jak jsi blbá, nemáš. Kráva blbá, tak to bylo kámo v Pulp Fiction. Všechno ostatní si klidně mohla podpálit, ale říkala jsem, ať nezapomeneš ty tátový hodinky. Žeju, dejchám. Mě padá internet, jo že? Je to jasný jo. Co je teda v píče toto? Hej, vždycky v tohleto období, roční, Vodafonu nejde internet moc. Čím to k***a je, já ptám se furt. Jsi nám kanon na kámo, to už je asi druhý nebo třetí kanon, který jsem myslel na. Nemám moc money. Kde je, vole? Vylez z toho steltu. Vylez z toho zákopu, ty děko. Nemáš nárok. Já tam běžím, no. Nevím, kolik toho vymyslíme, ale snad něco, jo. Bumi, nádhera bro. Je podle vás Oriana dobrá na climb? Je to těžký za ním, jako nestompneš linku většinou, protože ten champ to nedovoluje moc. Je to teamfight champion, u soloky chceš spíš něco, co běhá po mapě a zabíjí furt někde někoho. Já jsem hrál hodně Orianu, jako když jsem hrál midlane, no, challenge. Já jsem Orianu Fize, byli moji dva main champové. A je to těžký docela, no. Já nevím, no, nezní to moc friendly. Tyhle bacha, bráko. Jsou tady. Jsou tady ve více, no. Píčo, vole. A moc jsem to já. Píčo, vole. Oh my god. To měla dokázat, to nedokázala. Ta Briar, pošahaná. Každý hraje letali ty Briar teďka. Jdu, zdá se mi, že to nestíhám. Kam šláš? Mi řekni, kam máš jako šla? Já si viděla, nevím.
Pohoda. Sice má draka, ale mám shutdown, hm? Paráda. Keď si v tom Riot programu vieš niečo o viac o reworku AP itemov? Nevím nic vůbec. Nevím nic vůbec. Vím jenom, že brzo vyjde ta hvej, tak do měsíce si myslím, že bude out ještě. Tururu tutu, hej. Ty vole, ještě třetí přijde, kde jsou moji spoluhráči do p***e? Kámo, fightím 1v3, nezabiju 2 a někdo mě přijde pomoc, ne? Kámo, Riven. Riven má 83% midnight. Smurfíček nějaký, Riven hráč, no? To nevím, jestli potáhám za tady first time a hry, vole, po nevím jak dlouhé době. Ne, oni mají druhýho Herolda. A to je náš, aha. Lol, to Riven trochu poslal, řekl by. To čeho bylo? Má 11 sekund skudám ten charm stejně, to je nějak dlouho, ty vole. Hej. Ty vole, kill pro Morgana. To je o ničem, ne? Jsem mohl počkat s charmem ještě. Skáním se před tvou velikostí, tvé příběhy z Holka na YouTube jsou perfektní, super, se to poslouchá práci, díky ti za to. Jo, pohodě, kámo. Stačí, když si kopíš člena nebo Patreona, budeme si kvit. A, ah, ne, dobrý. Jenom lajkuj každý video, je to cajk, kámo. Čau, Mikolovič, čau. Jako dajuje Riven tady, jo? Nebo... Riven nás dajovala, 1v4. Skoro nás zabila, ne? To je za šílenost. Dáme draka? Ty, kolik jsem dostal peněz? Mám 2000 goldů, ne? Ty vole. Ty shutdowny. 150 shutdown, 500 shutdown. Nádhera. Když si ruším předplatný na suba a začnu dávat Switch Prime, tak s toho budeš mít stejně peněz? Jo. Určitě. Říkám furt, kupujte si radši ten Prime, že vám to dá takovýho lootu do lolka. Potom. To je tady, hele. Je mrtvá, kamaráde, je mrtvá. A tady je ještě master. Ty vole, já jsem tak dobrý, ne? Kdybychom posrali Riveně win rate. A škoda jsem nezabil toho Gina, no, tak on je 1-5, tak nevadí, a flashl. Flashl, že? To není špatný. Čítám být insane, nezumět tisícovka, kurva. S velkou mocí přichází velká zodpovědnost, tak by řekl strýček Ben. Potom, co ho někdo střelil na ulici. Prime je levnější, ano, Prime je levnější. Máte z něho suba na Twitch, máte z něho Prime video, tuším. Mělo by to tak fungovat, ale nejsem si tím jistý, úplně. A ještě máte looty do všech her možných. Myslím, že každá hra od Riotu tam má nějaký loot, tuším. Lolko tam má loot, TFT tam má loot, Valorant a myslím, že i Legends of Frontera, ale do toho teda... Do těchto těch her jsem si neklejmoval nic, protože to nehraju, že jo, ale... Aha. Ale... Jako Rivena z Yumi, vole, to je pičino. Co bys ještě jako chtěl, vole? Chci si jako jít do infa streamu a tam to najdeš. Chci jít do infa streamu. Dobré, tady blána. Tady půjde, tady půjde LeBlanc, tady půjde LeBlanc, já mám se Erko. Dobré, půjde. Je mrtvý, já doufám. Není. Je blse, kurva, jsem vysnul cooldowny teďka docela, no. Oh. Kurva, to přežije, jo. Mě povídej, fakt, že jo. Já jsem myslel, že šel tady nahoru, ne? Dle té vize, co jsem měl, to vypadalo, že šel nahoru. Vole, mě naflashovala hnedka, ne? Počkej, to se přežila, jo, to kurva. Ona mi zrušila jump! Legit, dívej, já jsem skákal. Ona mi zkancelnula prostě. To je taková p***vina, když to má ještě Yumi, ne? Už bez Yumi je to k***ina, ale ještě s Yumi. Ok, Mundo je totálně brutálně tanky, vole, takže... Kámo, tady ven aspoň nemá GAčku teďka, no.
Jo, odchycí no, baron. To mají drak, no, takže... Já zdrhám oši, sorry. Ty vole, co je Aphelia? Kámo, on je dobrý, že? Docela se mi zdá. Tudu, na první hru, vole. Jo. To jsme přejeli, že jsem měl LeBlanc, vole. Co ta LeBlanc furt dělá? Jděte midiv, nebyla tam LeBlanc, já jsem tam hromadu damage. Chlapci. Jo, jsem spokojený. No, byla to platinová hra, no, jako. Na začátku mi to moc nešlo, teda. Jaký damage, co? Cipej. Ok, Riven, no. Tak, ale Riven měla Yumi na hlavě celou hru. Měla 83% winrate. Před touhle hrou. Už nemá. Ok, smurfíček, vole, no. Je hodně nepříjemný. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.